Takže Johnny vás vítá u dnešního videjka. Dneska se podíváme na jednu věc. A tou je Rami V8 GT. Vidíme, že už mám zakoupenou. Jdeme teda prodejci táhačů, Iveco. Navštívit vybraného. Takže jsme prodejně Iveco, máme ho na pozici 3. Takhle se nám zobrazí v základu. A je to takový varianta vlastně ruského odrodu. Je to Remark Zilu 131. Takže jdeme na konfiguraci. Kabina samozřejmě jenom jedna. Je to highway. Šasy máme 4x2 nebo 4x4. Takže dáme si 4x4. Motory nám začínají od 310 až po 1300. Dáme si tu 750, ta je tak ideální. Převodovku si dáme Eurotronic, ale dáme si s retardérem. Palubovka. Vidíme, že jsem si dal volant. Červený nápis na vrchu zobrazuje, že nepodporuje kameru. Mám 210 kameru, což si přiblížu zrcátka a vykláním se z okna. Tapecírung, červená koža, nějaké červené doplňky. Nová šajtpáka. Víme, že GPS už je zabudovaná přímo v palubní desce. Vrchné clonítka taky mají jinou texturu. Budíky jsou vlastně z Volva, z EVA 16 2009. Ruční brzda, všechny tady ty serpetičky, to všechno funguje. Takže jedeme dál, v základu barva jenom V8 Black. Ale to hned změníme. Tak se podíváme na doplňky. Takže přední double. Takže double chrome. A vidíme, že se nám nádherně rozsvítí. Můžeme si tady přidávat světýlek a světýlek. Začneme. Přidáme si tady pravý blinker. Tady si přidáme levý blinker. Tady si dáme bílé světlo. Druhé bílé světlo. Tady si dáme klasika. Dáme si oranžové ledky. OK. Tady navrch si dáme oranžové. Tak. Stačilo, nebudeme to zbytečně přehánět. Přední rámy máme tady 3. Máme tady toho čempiona předělaného. Je zúžený, zmenšený, aby nám nezasahoval do světel. Máme tady Jacka. A máme tady Klavse. Tak samo nezasahuje do světel. Můžeme si tady dát věci a věci. Je tady toho na výběr spousta. Takže každý si potom vybere, co chce. Já jezdím bez. Vrhneme se na kolesa, dáme si tady černé raveny. Runnery dozadu tak samo, ať nezapomeneme. Tak, nášlapy dveří, v základu jsou černé. Máme tady potom wavy. A nebo Nexusy, necháme si wavy, ty jsou docela solidní. Zrcátka, klasika. Přední vlastně blackup, můžeme ho odstranit, anebo si ho nechat. Někomu se bude líbit, někomu ne, ale pokud sedím v interiéru, tak je solidní. Budou potom další varianty, udělám jich víc.
přední dáme Stinger. Takže na Stingera si položíme klasika majáčky. Potom si tam dáme dvě bílé světelka. A klasika oranžové. Samozřejmě můžete si tam dát cokoliv, je tady toho spousta, takže je to předělaný polský vlastně accessories tuning, ale je předělaný, jsou tam všechny ty věci dopsané, aby se dali použít na ramy. Tady na boxy můžeme dát Thunder, nebo klasika, já dávám Thundry. Tak, takže máme je tam. Můžete si dát klasiku ještě vlastně potom majáček, ale je to zbytečné. Další věc, osvětlení ve voze. Vevnitř v kabině potom, když rozsvítím světlo, když zapnu jednotky nic, když zapnu dvojky, tak se mi rozsvítí světlo, je tady modré, zelené, červené, bílé. To modré tomu sedí nejvíc, ale každý si najde svoji barvu. Potom tady máme vrchní střešní spoiler, takže když si ho zapneme, tak vidíme, že má na vrchu pozíčky, chromované úchyty propojené se zadním rámem. Takže solidní zezadu. Zadu máme vlastně backup. Takže máme tady další světelka. Takže začneme z levé strany. Dáme levý blinker, pravý blinker a doprostřed si dáme ledky a i se stopkama. Tak. A ještě vlastně dole na šasi máme další. Máme back chassis light, takže tady si dáme klasika jenom oranžové. Opět je na výběr spoustu věcí tady, takže každý si potom najde to své. Takže vidíme vzadu světla. Světla jsem předělal, vzadu jsou pozíčky, řetězy, klasika. Na boku jsou jenom pozíčky takhle udělané. Vepředu máme pozíčku, jsou to vlastně chromované pozíčky, které jsem si vyrobil. Všecko jsem si vlastně dělal sám, řetězy jsou ještě na předku. Vidíme, že je to, vzadu je kompresorik udělaný. Takže jdeme se podívat dál. Interiér, když se podíváme, tak jde všecko vidět. Dokonce i PMK je na palubovce, všecko jde vidět tak jak je to vlastně v interiéru. Jsou tam úchytky, jsou tam sklopky, je tu úplně všecko. Dokonce když si podíváme, jdou vidět i budíky. Takže vidíme, že je to. Nadřel jsem se, než jsem to udělal, značka je tady pod světlem na pravé straně vlastně, má chromovanou krytku. Takže dáme potvrdit. Takhle nám to vyjede ze shopu. Dáme koupit. Chceš řídit svůj tahač? Ano. Dáme si ho tady. Koupil jsem si dneska ten nový Mercedes, docela jsem z něho zklamaný. OK. Ale to je věc názoru. Jak mě ten nový Mercedes neoslovil, je to to samé, co myslel jsem, že ta palubovka bude trošku lepší. No, vidíme, ramina už nabíhá. Takže si ho necháme dotáhnout do konce. Tak. Máme tady palubovku. Vidíme, že trošku jsem si vyhrál. Teď jde právě vidět ten vrchní vlastně ta sluneční clona. Ona dost dotváří ten interiér.
S volantem jsem si pohrál, takže pěkně sedí, tak jak má. Zvuk samozřejmě. Klasika. Rozsvítíme si světla, vidíme, že se nám rozsvítí palubovka. A když si rozsvítím, tak vidíme to modré světelko. Což je solidní, protože když jezdím večer, je to ideální. A i přes den v té nové verzi se mi zdá, že je hodně tmavý celý ten interiér a celkově celá hra hodně stmavla. Takže proto jsem dal i to světelko. Což je ideální. No, teď se podíváme do lakovny. A začneme, vidíme, že všechny barvy jsou vlastně metalizy. Máme tady klasiku Ember. Což je velice krásná barva. Máme tady zlatou. Ta pěkně koresponduje s runnerama. Máme tady vlastní, každý si potom může vybrat, udělat si barvu, jakou chce. Většinou si zvykněte tady na vrchu, když si dělám barvu. První pozice je klasická barva, vlastně barva té metalízy. Druhá pozice je odstín. Když s tím budu hýbat, kam jsem, jaký bude vlastně odstín, a měl by být vždycky o 1 až 2 stupně menší než je první. A třetí pozice je vlastně bílý odlesk. A ten si vlastně můžeme snižovat, jestli se nám to bude lesknout, nebude se nám to lesknout. Takže každý si potom vybere tu svoji. No a máme tady potom klasiku. Všecky vlastně ty metalízy. Tady máme ten klasický karbon. Máme tady odlesky, máme tady fialovou. Je tady toho spousta, je tu ten chameleon. Každý si najde to své. Takže není problém namíchat, všetky ty metalízy mají tři políčka. Každý si může vybrat potom tu svoji barvu. Takže je tu toho opravdu spousta. Je jich tady dohromady 25. Takže každý si vybere. Takže vidíme, že všechny jsou krásné. Nedá se říct, že by byla některá špatná nebo škaredá. Každý si vybere. Tady vidíme první základní barva. Dáme černou. Odlesk opět. Můžeme si ho trošinku jemně zesvětlit. Tady si dáme sitou červenou. No a vidíme, že všecko funguje. Je to krása. Takže kdo bude chtít, najde si svůj odstín, svoji barvu. Já si dělám takhle. Uděláme si karbon. A vlastně lepím karbony i v reálu na auta, takže ještě kousek, tak potvrdit. Je to docela hit. Ona v tom karbonu je nádherná. Vidíme. Že je autíčko krásné. Takže vypneme motor. Vidíme značka dole. Pozičky. Rozsvítíme si světlo.
Nevidíme, že nám to krásně se rozsvítí. Brzda. Takže nastartujeme. Brzda. Funguje vlastně i tady na vrchu. Tak samo nám fungují na vrchu blinkry. Druhá strana. Zpátečka. Zpátečku jsem vlastně zabudoval do pozíček. Což je ideální místo. Vidíme, že pozíčky nám krásně svítí. Vidíme interiér, všecko vlastně tak jak v reálu. Takže interiér se poved. Trošku jsem se natrápil, ale poved se. A tu je to světlo i přes den. Což je super. Vypneme si motor. Změníme si čas. Dáme si večer. A vidíme. Já mám svítí nádherně. Pozičky. Jsou upravené fláry, jsou upravené vlastně light masky. Pohrál jsem si, snažil jsem se, aby to bylo ideální. Vidíme, že i ten předek nám svítí pěkně. Autíčko je to krásné. Teď vidíme, že se nám v interiéru rozsvítilo to modré světlo. Což je super. Takhle to vypadá vlastně večer. Takže postavíme se tady pod lampu. Nádhera. Těch světílek z repetiček je tady spoustu, takže... Takže každý si potom vybere. Takže jdeme si narychlo jenom ukázat, jak to vlastně jezdí. Takže používám free track. Vidíme, že i ta GPSka je dost velká na to, aby byla vlastně jde na ní vidět všecko, co člověk potřebuje. Dashboard nám funguje, všecko funguje tak, jak má. Takže autíčko je to solidní. Na cestě sedí jak přibité. Jsou upravené vlastně kolísky, takže sedí, dá se s tím jezdit, dá se s tím závodit. Pokud někdo tvrdil, že se v Eurotracku nedá závodit, tak tady u toho auta změní názor. Mačkli jsme špatné tlačítko. Takže co tady máme? Máme tady zakázku. A
A máme to tady vzadu. Takže si tam najedem. Ups, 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 kam to jedeme? Toto je ta výhoda, je tu upravená kamera. A vidíme, že krásně, krásně nám najede. Přesně, žádný nějaký, sedí přesně uprostřed. Takže můžeme jet. Vidíme, že není až tak maličkej, takže zvládá všecko. Pokud zatočím, je tady spoustu místa, nikde nic nedře, takže veme všecky možné návěsy, krátké, dlouhé, nic mu nevadí. Takže vidíme, že udělané to máme. No tak. Vidíme, že si poradí si s jakýmkoliv návěsem. Motory tam jsou vlastně předělané z Iveca. Převodovky jsou, myslím, z Volva. Takže šlape nám to krásně. Takže není problém. Každý, kdo jezdí v Eurotrucku, ví, že ty auta jsou dost slabé, pomalé. A hlavně nesedí v zatáčkách, nedají se s tím dělat takové ty pořádné myšky. Ale je to Eurotruck. Není to závodní dráha. Jak už hodněkrát někdo napsal a nebo řekl, není to Need for Speed, je to Eurotruck, ale proč si to trošku nevylepšit, neupravit, aby se s tím dalo jezdit, aby se dalo aj závodit. Takže vidíme, že šlape krásně. Volant se tady hodí do toho, vlastně do toho interiéru celkově, protože je to vlastně nějaký odrod, takže by to mělo být i něco trošku jiného než klasika. Takže volantík sedí, navigačka velká, všecko funguje jak má. Ruční brzda funguje. Už jenom si potom pohrát s nějakýma detailama. Stěráče fungují.
Takže není problém. Takže si to tady odstavíme na kraji. Vidíme, že je to krásný kousek. Někomu se bude líbit, někomu se nebude líbit, každý má jiný vkus, každému se líbí něco jiné. Takže každý bude mít na to jiný názor, každý si vybere to své. Takže podíváme se ještě na jednu věc. Takže jak to, že nemůžeme, a musíme zrušit zakázku. Uděláme to následovně. Takže se objevíme v servise. A ještě ukážu jednu věc. Což je tady pod logem vlastně V8. Je tam vlastně číslo 001 John Lee, což jsem já momentálně. Takže auto, když půjde do prodeje, tak každý, kdo si ho vlastně zakoupí, bude mít tady svoje vlastní číslo a bude mít tady svoje vlastní jméno. Je to vlastně 3D logo, vlastně taková chromová výsačka, takže tady na tomto místě to bude udělané a jde vlastně i o to, aby když si to někdo zakoupí, tak trak bude uzamčený, aby se nedali vlastně upravovat věci, jako jsou PMGčka a tady tyto věci. Ale všechny definice, všechny věci zase budou otevřené, takže každý si na to může potom udělat jakýkoliv tuning, všechny tyhle věci. Může si upravit definice, může si s tím dělat cokoliv, ale vlastně úprava traku nebude možná, protože já jako autor si nepřeji, aby mi někdo tady dával nějaké nehorázné věci a nějak to potom zprznil. Takže zil zůstane tak, jak je. Takže autičko hotové, rámy V8 GT je vlastně na prodej. Cena, tak jak jsem se díval na všechny ostatní fóra a všude možně, každý tak nějak to aj probíral, jaká by byla ideální cena, takže 3 obrácené šestky, takže 9,99, takže bez jednoho centu 10 euro, takže 9,99 euro. Dostane k tomu vlastně komplet track, tenhle ten upravený tuning, který je k tomu. Potom vlastně kompletku, mám tady ten flower pack, který by byl vhodný k tomu dodat, nemusí být. Auto má svoje vlastní flowery. Takže k tomu dostane vlastně ten tuning lights, rámy a rámy V8 GT. Přibalím k tomu ty moje malé zrcátka. A vlastně kamera je tam nastavena. Takže tyhle věci budou ideální. Ostatní už jede to na verzi 1.18, funguje na verzi 1.17, pokud by to někdo chtěl i na nižší verzi, tak musí změnit kolesa, protože nižší verze má jiné kolesa. Takže klidně se ptejte, můžete volat,
platba potom, to už je všecko individuální, klasika PayPal, složenko na účet, nebo převodem na vlastně bankový účet, anebo převod Western Union, což je na každé poště, funguje to už několik desítek let, takže není problém. Takže tady se Johnny rozloučí, vidíme, že Rami funguje. Vyšel dneska nový Mercedes, tak vyšla dneska i nová Rami. Takže Johnny se loučí, lajkujte, komentujte, ptejte se. A i Legal Klub se loučí.